Takže čau lidi, já vás vítám u tady toho videa, kde budeme napodovat 3 hráče, prostě, který nám padnou v Ultimate Teamu ve FIFA FC25. No, Golman dá. A pak je tady Jirka. Zdar. Kamerou. A já tu nejsem. A potom se tady vymění kameraman Pepa, který bude točit, jak uvidíte, dobře, víc na hovno záběry než já. Ne, přesně. A teď jdeme napodobovat ty góly, takže tady hoďte like. A ještě? Odběr, jestli chcete víc takových fotbalových kontentů a klidně nám napište nějaký komentář do videa na další videjko. Yes. Fotbalový a my jdeme na video. Yes. Okay, takže tady si otevřeme tenhle balíček 3x8 3+. Tak, jdeme na to. Je to walkout. To je Benzema, Karim Benzema. Myslíš, že to bude? No to je 100 pro. Tak je to Saudská liga a Francouz v útoku, takže Karim Benzema. 8-6. Máme na. Tak to bude dobré a tam by mohly být nějaký dobrý zajímavý kopy. A Douglas Luiz a Di Maria je hodně dobrý. Okay. A Douglas Luiz jako not bad, ale jako... No a takže jdeme na... Ještě otevřít jeden. A ještě otevřeme jeden a když tak ještě přehodíme. Dáme vlastně ten nejzajímavější, takže tady z toho balíčku prostě... Di Maria a Benzema. Yes. Bez walkoutu to by mohl být Jack Grealish. Ne, kámo to ne. Jo, je to Jack Grealish. Jack Grealish. Ale ten by mohl být taky zajímavý, to by šlo. Jack Grealish by šel. Yes, to. A padl tam ještě někdo za... Andrych, jako on má dobrý gól, jako Andrych, to zase ne, že ne, když on dá góla, tak jako je fakt precizní. Tak dáme Grealishe a pak Benzemu a Di Maria. Yes. Jo, takže jdeme se vrátit do videjka. Dáme takových 5 pokusů na každý gól, takže snad se to podaří. Ty vole, na první jako, dal by se, ne? Jako dal by se, ale jako tam bylo zvednutý. Tak pojď, ještě dáme 3 pokusy, když bych tady nechal, tam je dobrý. Docela dobře. Háš jo, bacha na to. Dáme ten. Je zamilovaný do Ališi Leman, jo. Not bad. Ještě jeden a já bych jako nechal ranit tam ten byl za mě dost dobrý. Jako samozřejmě, že asi to nedáš úplně přesně. Ale tam to byl dobrý. Píč. Aj tak tady to jsem najít jako nemůžu, ty vole, to vypadá divně, ty vole. Dobrý tady. Myslíš, že jsi nějaký Neymar, ty vole, nebo co jako? No. Pepo s tím oranžem, ty vole. Pepa je za sebe. Půl. Yes. Jo. A bylo to i k tyči. Sice druhý, ale jo. Hej, ještě jednu dáme. Ne, tady to bylo dobrý. Ještě jednu dáme. Hej, tak já ti to zkusím nahrát, Luky. Jo, zkusím to teď nahrát. Nebo ty budeš kameraman, ty. Jo, teď budou horší záběry. Co to je za mobil tohle? To je strašný. Nejlepší iPhone.
Jdeme na třetí a to byl... Jack Grealish. Grealish. Jdi pro balón. To jsem moc bezné balón. Takový hrošik. Gól Jacka Grealishe. Ale jako bylo to k té tyči. Hej, běžte si blíž k té brance, bylo to blíž. Ty vole, škoda. Vem ten oranžový. Nice, to bylo ono. A tak bylo to. Teda, když tak dva pokus. Můžeš. Toto nej správný slovo pokazil, ale postaral. Nevadí, tam ten byl dobrý, ten stačí. Takže jsme u konce videjka. A nešali nás na ty kluky. A můžeš tady ukončit videjko, Luky? Jo, takže já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a dejte odběr Jirkovi. Yes, tady Radio 186. A čau! Čau.